Nazdar gumy. My jsme právě dokoukali první velkou cenu v Austrálii a proto vás vítáme u prvního dílu hlavní náplně našeho podcastu, což je vlastně sumář té velké ceny. Jsme tady v klasické sestavě, jsem tady já Tomáš, je tady Johnny Zdár Čus. a přímo z Austrálie náš agent Michal Zdár. Čau. A asi než se uvedem přímo do děje té velké ceny, tak předám slovo Michalovi a řekni nám, jak se v Austrálii máš, co tam je, jak jsi užil závod tvýho oblíbence Piastriho a jaká byla atmosféra hlavně na závodě. No, já ti děkuju, že jsi to takhle hezky toxicky odstartoval, protože samozřejmě to, že Oskar ani nenastoupil do závodu, bylo hodně srdce rvoucí, protože když už člověk cestuje přes celý svět pro to, aby ho viděl na domácí velké ceně a frér nedokáže dojet na grid, je to takový smutný, ale je to prostě situace, která se může stát. Každopádně, abych to ještě odstartoval tím, že vám takhle ukážu, kde sedím, protože sedím v první zatáčce a chci vám takhle ukázat, jak to vypadá. Teď i zapadá slunko, takže to tady hraje barvama a teď to vrátím na sebe, protože... Jako jediná škoda je to, že jsi tam neseděl na závod, protože tady odsud bys viděl ten příjemný start, který vlastně si pak rozebereme. Jo, jakože ta atmosféra tady byla suprová podél celý tratě. To je nutno jako podotknout, že vlastně já jsem byl mezi 9. a 10. zatáčkou, s tím, že jsem se tam tak jako různě pohyboval a všude to tam bylo jako vlastně super. Jediný, co je jako těžký tady v tom Albert Parku, najít jako pasáž, kde je to trošku jako pomalejší, že vlastně jak jsme byli v Rakousku, tak v Rakousku je to jednoduchý, tam se prostě člověk najde, tam jsou pomalý 2-3 zatáčky, ale jako vysloveně pomalý, zatímco tady je to takový, že je ta trať hodně jako rychlá, mi přijde, není to prostě moc jako ostrých zatáček, takže tady ty borci prostě všude jedou 2 kila a díky tomu tu není tak jako hezký výhled na takový to, jako že prostě člověk vidí jako zpomaleně zblízka, ale jenom kolem tebe prostě se vyštěj. Ale i tak to vlastně bylo super, no a ty lidi jsou tady hrozně jako příjemný a musím říct, že je i strašně příjemná ta atmosféra toho, že je člověk prostě uprostřed města, ale je prostě v parku. Tady jsem obcházel prostě to jezero, který je uprostřed. Obešel jsem to tady celý už asi milionkrát prostě za ty 2 dny. A musím říct, že pokud jako budete mít možnost, což věřím, že spousta lidí asi úplně normálně nemá, tak sem určitě jako vyražte a mrkněte se na tuhle velkou cenu, protože to určitě jako stojí za to. Ale víš, co mě by zajímalo? Mě by zajímalo, jaká byla atmosféra, hlavně po tom, co vlastně, jak už si říkal, Oskar nedal ani na start, tak komu se tam fandilo, protože v Austrálii v těch záběrech všichni měli australský kšiltovky, všichni Oscar Piastri jako fanoušci mi přišlo. Tak jako se vlastně nějak poznamenalo prostě ten... Jo, no jako vlastně v tom mi to přišlo trošku smutný, protože oni vlastně Oscara zpovídali ještě před tím závodem, že vlastně loni tady byl ještě jako takovej prostě dejme tomu jako rookie furt a teďko už tady měl vlastně svůj jako grandstand hned vlastně vedle mě a vlastně dopadlo to nakonec tak, jak to dopadlo, takže to je jako celkem smutný, ale přišlo mi, že tady bylo jako hodně fanoušků Ferrari, že mi přišlo, že většina lidí tak nějak jako se přizpůsobila situaci a přišlo mi, že tady nikdo moc jako nefandí Mercedesu, že prostě ten Mercedes, tak jak my jako nemáme rádi Russella, tak vlastně ho nemá rádo asi jako dost lidí a že vlastně když byla hodně taková ta divočina ze startu, nebo v prvních třeba 10 kolech, kdy se jako hodně předjížděli právě kluci Leclerc s Russellem, tak šlo cítit, že lidi prostě fandí tomu Ferrari, no. Ale jako ve chvíli, kdy se vlastně stala ta situace s tím Oscarem, tak si myslím, že o tom jako věděli lidi až v Sydney, protože jako tady to prostě jakože bouřilo, ale v takovém tom negativním slova smyslu, že spíš tak lidi jako začali prostě mi přišlo zahazovat kšiltovky a prostě pobrekávat si nad tím, co tady budou vlastně jako dělat. Ale mě by ještě zajímalo, že se lidi do toho skáču, ale v televizi bylo, že návštěvnost přes celý ten víkend bylo 500 000 lidí necelých. Rozměnilo se to v tom Albert Parku, jako šlo tam dejchat, nebo to bylo fakt hlava na hlavě? Hele, nejvíc jako cítit to bylo, když jsem dával pit lane walk vlastně teďkon po konci velké ceny,
tak tam jako to bylo strašný. A to většina lidí si myslím, že šla jako domů, ale i tak to bylo jako naprosto šílený. Ale v rámci toho areálu myslím, že se to celkem rozmělnilo a jako byly spoty, které byly prostě extrémně vytěžovaný, typu právě jako poslední zatáčka, 14. Tam je vlastně jakoby docela dobrý přístup z General Admission. Tady ta první, druhá, jako jsem se nedá dostat jinak, než vlastně jako na tribunu. Takže tady to bylo jako celkem prázdný, teda prázdný jakoby kromě těch tribun. A pak se tak ty lidi jako hodně rozmístili právě jako na opačné straně té trati. Právě co tam je 8., 9., 10. zatáčka, tak tam jako bylo asi nejvíc lidí, ale přišlo mi, že ty lidi jako byli hodně roztahaný, že jak je to vlastně tady jako relativně nízký, že ta trať je lehounce jako v nížině oproti takovým jako miniaturním kopečkům okolo, takže ty lidi stáli prostě na kopečcích všude podél trati a nadechnout se dalo. Super. Hele, já si myslím, že jsi nám to nasínil dobře, ty jsi dával pěkný storíčka, já věřím, že nám nahraješ nějaký pěkný videjko, ať lidem předáme tu atmosféru z Austrálie. A asi bych to neprodlužoval a vrhnul se přímo do závodu. Hodně jsem přemýšlel, jak to jako uchopit a asi bych šel jako situaci po situaci a samozřejmě start, kdy Ferrari tak nějak potvrdil ty svý raketové starty, tam oba dva vlastně vystřelili úplně neuvěřitelně, Leclerc na první a Hamilton během asi 4 zatáček byl třetí ze 7. místa. Naopak McLareny propadly, nebo Norris hodně propad a Antonelli taky. Takže co na to říkáte vlastně, že Ferrari trošku potvrdilo to z těch testů, že ty starty mají neuvěřitelný? Jako já ještě předtím, než se vrhneme úplně do závodu, tak bych začal tréninkem a kvalifikací. A to hlavně Aston Martin, který vlastně nebyl schopný zajet v tréninku v podání Lance Strolla ani reprezentativní čas, který by se vešel těch 107%. A vlastně udělali mu výjimku na základě toho, že Fernando Alonso to jako dokázal, aby mohl startovat v tom závodě. A že v kvalifikaci ten Stroll ani nejezdil podle mě, nebo... Takže... To myslím si, že Stroll ani Sainz nejeli. No, takže jako celý Aston Martin, jenom jsem chtěl jako shrnout, že je jedno velký zklamání a i to, co předváděli během toho závodu, mi přijde, no prostě mi to přijde jako, že to není Formule 1, že tady to byly nějaký jako hobby, co to přišli vyzkoušet a... Jo, jako k tomu se ještě dostaneme. A i to, že vlastně jakoby Cadillac vlastně se dostal nad Aston Martin, mi přijde vlastně jako strašný. Jakože když vezmu, jaký byl rozdíl právě v těch kvalifikačních časech, že jakoby jedinej právě Cadillac byl jakoby úplně odstřeleně daleko a stejně dokázali zajezdit v tom závodu, tak je to prostě blbý. No. Jo, jako taky přesně a hlavně ten Aston Martin, to, že Cadillac je ustřelený, to se asi dalo čekat, že jako hodně pozadu, ale Aston Martin, ten je tam jako o vteřinu za všema ostatníma, úplně stejně jak ten Cadillac, takže ty taky jako nepředvádí úplně dobrý výkony. A nevím, jestli teď jako další... Ale tam je to vlastně úplně v pohodě, že to jako se člověk úplně neřekne, že to je jako průser, že Cadillac je jako za ním až. No jasně no, právě, že jako Cadillac je za mě naopak jako respekt k ním, že to dokázali takhle jako dát a že vlastně odjeli tu velkou cenu s jedním odpadlíkem, ale dobrý, jako zvládli to, kvalifikovali se do velké ceny, ty tréninky odjeli vlastně docela dost spolehlivě a Aston Martin takhle zajetá prostě automobilka, která v té Formule 1 už nějakou dobu je, má vlastně nejmodernější to jako tu továrnu a takhle to jako podceně mi přijde jako velký zklamání a myslím si, že Aston Martin by měl jako se šáhnout do svědomí a to začít makat pořádně. Jak to asi dělají? Hodně tvrdě. Ale když se mi takhle narušil scénář, tak pojďme u toho Estonu zůstat, protože mě hodně zaujalo to, že oba dva ještě šli vlastně do boxu, zůstali tam asi 10 nebo 12 kol a pak zase vyjeli, což jsem jako nikdy neviděl a přijde mi to jako úplný extrém, že ty si jdeš prostě pak jako odpočnout na 10-12 kol asi z těch vibrací a pak vyjedeš znova, to je úplně jako šílený, pak tam máš ztrátu 10 minut a jako extrém. Jo, jako právě, mně to přijde taky divný, víc, oni to pojali jako tréninkový jízdy během závodu a přesně dali si tam 20 kol s plnou nádrží, potom si kluci odpočinuli, protože se jim rozklepali ty kosti, prsty už necítili a po 10 kolech, co čekali v tom, tak zase šli a Fernando Alonso tam v jednu chvíli mu svítilo snad plus 12 kol nebo kolik, že má. Jo. Ztrátu. To mi prostě, to mi jako přijde právě jako až neprofesionální
jako z jejich strany. Zase já chápu, že asi potřebují najezdit, tak to takhle udělali, ale nevím, jestli se mi to úplně líbilo, jako takhle to využít, no, ten závod, nevím. Jako oni nejhorší je, že oni nemají už jako na výběr. Tam je ta konkordská dohoda, že vlastně každý tým musí jako nastoupit do každé velké ceny, takže oni jako nastoupit museli. A mně spíš přišlo jako to neprofesionální, že jsem teď čet někde, že oni zjistili, že ta Honda rozpustila ten svůj F1 tým jako v listopadu minulého roku, nebo něco takového úplně jako extrémního, víš, že jako ty s nima spolupracuješ prostě třeba 3 roky, vytváříš ten motor a jako kolik, 4 měsíce dozadu zjistíš, že oni prostě to, jako ten tým už nemají, že tam jsou úplně jako noví lidi a vůbec neví, co mají dělat. To mi přijde jako extrém. Jo, je to šílený tohle, no. Je to šílený a hlavně další velká cena je úplně nahrává, protože Čína je sprintový víkend, že jo, takže to je vlastně jako jenom jeden trénink, pak je kvalifikace sprint, kvalifikace závod, takže tam to jako taky moc netestují kluci, takže ten Aston Martin to bude mít ještě těžký a než se rozjede, tak si myslím, že jako půlka sezóny nám uteče a Cadillac jako úplně v suchým triku přeskočí tou svojí výkonností. No, jakože ono se bude v čem přeskakovat, ono jako pokud budou prostě pravidelně končit tak, jak končí, tak se sbírá bod nikdo z nich a na posledním místě v podstatě budou jako oba týmy. No jasně no, ale tak myslel jsem to tak, že prostě ten Cadillac bude výkonnostně lepší, že nebudou už tak propadlí, oni si tam v tom najdou ty vylepšení, podívají se na ostatní týmy, trochu to skopírujou, viď, a půjdou tím vývojem dál, a což Aston Martin, ten se teprve věnuje jenom tomu, aby mohl jako jezdit závod prostě. Jako když se podíval na ten Cadillac, tak tam vlastně oba dva si to chválili, že jo, že byli rádi, že vůbec jako tu kvalifikaci dokončili, že do toho závodu nastoupili. Vlastně Perez se připomněl tam hnedka několikrát tvrdou obranou, kde tam poslal Perez skoro do zdi. Takže to vypadá, že třeba nebudou sbírat body, ale minimálně nějaký highlighty tam kluci z Cadillacu udělají. Jo, přesně, je to o tom jezdit a to se Cadillacu povedlo, takže to je za mě to nejdůležitější. To vás. Jo, a je pravda, že Bottas se to snažil dělat zajímavý. Ale ještě těm tréninkům poslední věc, než se vrhne na ten závod, takže mě překvapila ta spolehlivost, která vlastně během těch testů vypadala, že jako úplně v pohodě, že všechny ty auta jezdí bez problémů a teď během těch tréninků docela dost odstoupení, i během kvalifikace vlastně to ty týmy úplně občas nezvládly, nebo hlavně ty monoposty, tak to mě překvapilo, že očividně vyhnali ty jako motory, ty výkony nahoru a kvůli tomu měl jako problémy se spolehlivostí, no, který i do toho závodu trochu zasáhly. Tak to mě překvapilo, to jsem nečekal, už během toho tréninku. Jo, jo, souhlasím. Mně to taky přišlo hustý, hlavně já když to porovnám s těma novýma pravidlama, co byly vlastně předtím, ta Ground Effect éra, tak já si jako nepamatuju, že by tam bylo tolik odstoupení, že teď odpadlo snad kolik, 7 monopostů možná, nebo 6. A to si úplně nepamatuju, že by se na začátku té minulé éry stalo. A hlavně 2 nenastoupil ani do závodu, že jo? Vlastně jo, jako Piastri, ten se vyboural, ale jako Hülkenberg ten vlastně nenastoupil kvůli nějakým technickým problémům, který měl právě, tak už jenom to mi přijde, že vlastně teď asi se tím budeme jako potýkat pár závodů, než ty týmy na to úplně přijdou, jak to vychytat. A ty odstoupení budou ovlivňovat ten vývoj toho závodu, jak jsme mohli vidět i dneska, no. A on i Piastri říkal, když se vyboural, že to nebyla úplně jeho chyba, že on tam v jednu chvíli dostal jako víc té elektrické energie, než byl jako zvyklý celý víkend a už tu chvíli byl na obrubníku a poslal to do smyku a nic s tím nemohl udělat. A to jsem jí říkal vlastně Verstappen, jak se v té Q1 vyboural, že to byl taky softwarem, že tam je ještě co ladit teda evidentně. Jo, jako u toho Oscara jsem to taky četl, no, že vlastně jakoby tam byl problém, že on prostě dostal jakoby ty vole nějak brutálně energie, když právě přeřazoval, ale že to bylo takový množství energie v tu chvíli, že jak byl na tom obrubníku, tak to auto bylo prostě absolutně neovladatelný a vlastně to stejný říkal i ten Max, že vlastně jak se zablokovaly ty kola, tak taky jakoby bylo to auto absolutně jako neovladatelný a prostě stal se z něj řidič pouze, teda řidič, pouze jezdec, spolujezdec, který se tam vozí. Ale ještě než nakousnem ty testy, nebo ty závody samotný, tak ještě mě zajímá motor Mercedesu. Ono to hodně řešili kluci v přenosu, Josef Král a Štěva Ajzele, že
jako McLaren netahal vůbec tak dobře jako Mercedes a hlavně jako na rovinkách, že to nebylo zatáčka, kdyby si řekl jako OK, to aerodynamikou nebo jako stavbu toho monopostu, ale že čistě na rovince, kde to je čistě motorová věc, tak ten Mercedes byl o jako párník rychlejší než McLaren. Jo, tak mně přijde to, co tam přesně rozebírali, že mně to dává smysl, že Mercedes si udělá nějaký motor a ten úplně 100% nepodá dál, že on si tam nechá takový ty vylepšení a prostě tu výhodu toho motoru, toho, že to jako vyvíjej a, a vlastně až později potom dají tady to vylepšení tomu McLarenu, který teď je pomalejší a pak bude zase pomalejší, protože ten Mercedes třeba bude mít zase jiný to vylepšení toho motoru. A jako dává mi to smysl vlastně, že to takhle je a že ten Mercedes si drží tu výhodu. Protože jinak bychom vlastně viděli třeba i Alpine a jiný týmy, který by byly rychlejší na těch rovinkách a v tom středu pole by jako neměli konkurenci v tomhle, že jo. A já teda pokud si pamatuju dobře, tak ono i jako loni a předloni, tak oni taky jako v těch top speedech nebyli zas tak jako rychlí, že oni neměli jako jako že mi přišlo, že neměli ten motor jako přervaný tolik. Jo, jako podle mě to je normální, že ta továrna si nechá ten nejlepší motor pro sebe a potom nějakou trochu obměněnou variantu dává těm týmům dál, těm svým zákazníkům, no. Jako asi jo. No nic, tak jdeme na ten závod. Na kouce, Ale na promiň, tu... ještě k tomu motoru, že ono, tak je otázka toho, jak si dokážou pohrát s tím softwarem přesně toho dobíjení té baterky, protože to jako ovlivňuje ty závody asi teď nejvíc mi přijde, že jako motor je v pohodě, ten ale ty nějaký koně navíc v tom spalovacím motoru nejsou tolik vlastně znát jako dobíjení správně té baterie a používání té baterie. Že to mi přijde, že teď jako bude nejdůležitější vychytat, aby se ta baterie dobila co nejvíc a co nejlíp i vybila vždycky na té rovince, protože ten elektrický motor přidává strašně moc výkonu, který pak jako je znát v tom předjíždění. Což je jako super oslý můstek na tomhle téma, co jsem začal už na začátku, a teda ten start Ferrari, a hlavně potom i ta nahánička Leclerca s Russellem, kde bylo přesně vidět, jak pracovali s těma bateriemi a že jednomu na té rovince už jako došla ta energie, druhýmu naopak naběhla a že to bylo jako obětí ještě jako jednodušší než za doby DRS. Tak se pojďme vrhnout na to, začneme tím startem, kde teda Ferrari jako vystřelilo neskutečně. Myslíte si, že to je jako věc, která jako bude teďkon normou, že prostě Ferrari ty starty má jako extrémní, nebo ty týmy se to naučí a od Číny už to bude v pohodě? Týmy se to naučí. Já si myslím, že tam jakože podle mě jim chvíli zůstane ta výhoda, jakože asi prostě hned v Číně to nebudou umět všichni, ale jako pak to přesně, jak říkal Johnny, nějak jako dojedou i ty ostatní týmy, ale myslím si, že na začátku to bude jako píseň pouze Ferrari, no. Ale mně spíš jako přijde, že se to tomu Mercedesu nepovedlo, že Antonelli tak ten start jako úplně nezvlád, ale ve finále třeba ten Lando Norris ten start zvládnul úplně bez problému a taky jako vystřelil docela dopředu a spíš až v té první, druhý zatáčce, potažmo až té třetí, to Ferrari tomu svým autu jako věřilo mnohem víc než třeba ten Lando Norris, který jako začal brzdit, on byl před Hamiltonem, že jo, ve třetí zatáčce, pak začal hrozně brzo brzdit a Hamilton ho jako předjel tady v té důvěře k tomu autu, který asi funguje líp než ten McLaren v tuhle chvíli, ale jako start samotný mi přijde, že spíš se jako nepoved ostatní, než že by se Ferrari nějak extrémně poved. Jo, jako asi jo, ale asi si můžeme říct po prvním startu, že vlastně slova Freda Vassara, který říkal, že se na tu startovací proceduru zaměřili jako jediný tým, tak je to jako pravda. Ať už jako start nebo následně jako pár zatáček po tom startu, kdy ten monopost evidentně držel jako přelepený trati, tak to jako je evidentně pravda a Ferrari se na to připravilo jako víc než dobře. Jako určitě a ještě druhá věc je to, jak moc ovlivnilo ty ostatní jezdce ta reakce, protože ten čas vlastně ty světla se rozsvítila a hned zasly. No, to bylo jako jezdec úplně nečekáš, že jo, takže i to podle mě může ovlivnit jako nějaký ten start třeba toho Antonelliho, který to jako hodně nezvlád. Tak si myslím, že třeba tohle mohl být i ten důvod, proč se mu to úplně nepovedlo, no. Je to tak. Máš Michaels k tomu něco? Asi už nic, jako myslím si, že možná jako to, že jako, jak jsi říkal, že to tolik nemuselo být tím, jak kluci jakoby startovali, tak já si myslím, že třeba u toho Leclerca mi šlo, že jako se mu to povedlo a ještě, že byl prostě jako vystřelný, prostě přišlo mi, že tam jako lehce bylo znát to, že tam prostě mají něco navíc. Myslím si, že tam prostě je to trošku jakoby v tom motoru a že
pokud budou zajíždět dobře kvalifikace, tak si myslím, že z těch startů teď budou profitovat. Jo, to Okay. souhlasím, to máš pravdu. No, musím mít rovnou na to předjíždění, protože to, jako musím říct, že mě nemá srdce plesalo, když jsem těch prvních 15-20 kol viděl, jak jsme prostě předjížděli, jedno kolo se objeli, druhý kolo se to vrátili, pak se tam dostal vlastně Hamilton, pak se tam dostal Antonelli, až byla škoda toho, že vlastně vyjel ten safety car a trošku to pole jako zneutralizoval. Ferrari vlastně nešel do toho pitu, takže už to potom bylo strategický, spíš než jezdecký, trochu škoda, ale těch prvních 20 kol bylo jako extrémně dobrých a mě to hrozně navnadilo na tuhle sezónu. Jako přesně jak říkáš, Souhlasím. já jsem se probudil v těch 5 a byl jsem ještě takový rozespalej. Mm. A přesně tady těch prvních 10-15 kol mě úplně probudilo, jako, že jsem najednou fakt sledoval ten závod úplně jinak než tu loňskou sezónu, protože loni jsme tolik nebyli zvyklí na to předjíždění. A teď vlastně během 3 kol se tam 5krát předjel Leclerc s Russellem mi přišlo, Hamilton se do toho dotahoval, teď ta baterka přesně, jak vidíš, že jeden zpomalí, druhý jede rychlejš na té rovince. Jako, bude to zajímavý a hlavně na nějakých jiných tratích, které budou víc přizpůsobený nebo jsou lepší na to dobíjení té baterie a ne jak ten Albert Park, jak říkal Michal, kde se vlastně jezdí spíš rychle než pomalu. Jo. Já ještě jsem chtěl dodat jenom to, že já jsem vlastně byl v té 9. zatáčce, kde se podle mě právě Leclerc s Russellem předjeli, nebo vždycky tam Leclerc si vzal zpátky to první místo, že vlastně to se stalo asi 2krát nebo 3krát a že v tu chvíli tam byla jako strašně dobrá ta atmosféra, protože tam fakt všichni úplně jako jásali, že to strašně jako přáli tomu Charlesovi a bylo hezký jako bejt takhle u té 9. zatáčky, takže v tomhle ta 9. zatáčka byla fakt jako superová a vlastně celý to bylo, jak říkáš, navnadění hodně na tuhle sezónu tím, jak tam prostě kluci jako fakt lítali, vyměňovali si ty pozice a bavilo mě to extrémně, jenom bylo trošku těžké to sledovat v tom, že vlastně u té 9. zatáčky byla obrazovka a ta obrazovka jakoby byla tak debilně, že jsem prostě na ní jakoby občas viděl, občas neviděl, takže jakoby sledovat tu situaci bylo takový, že jsem jako jenom tak slyšel něco, co se jako linulo vlastně z těch hlasičů a pak vždycky, až když jako přijeli, tak jsem to viděl, protože tady bylo tolik lidí, že jsem si nemohl pustit jako přímý přenos, což byl původně můj plán, ale ty data to absolutně jako nestíhaly, takže jsem tady hodně bojoval i s internetem a díky tomu jsem nebyl tolik jako vlastně v tom dění úplně u každé situace, ale pak byla přesně škoda toho prvního safety caru, že vlastně kvůli Hadjarovi vyjel vlastně safety car a od té doby už mi se to zlomilo do takový tý jako loňský doby, no zase. Ale asi můžeme u toho safety caru zůstat, ne? Rovnou, co si jako myslíte o tom, že vlastně to Ferrari jako nezajel do těch boxů a že obě dvě Ferrari zůstaly na trati a šli jako úplně jinou cestou tím závodem. Ale chtěl jsem na to přesně navázat a jako podle mě to má dvě roviny, že jako ten nápad nebyl úplně špatný s tím, že chtěli jet na 2 pitstopy a věřili tomu, že Mercedes tím, že zastavil brzo, tak půjde na 3 pitstopy, že tam vlastně tu ztrátu naženou tím, že Mercedes bude stavět 2krát, což se ale nakonec nestalo. Ne, takže si myslím, na jeden pitstop. No jasně, že Mercedes zastavil jenom jednou, taky, stejně jako Ferrari. Aha, tak... Tak sorry, že Ferrari zastavilo jenom jednou a myslelo si, nebo jelo tu taktiku, že Mercedes zastaví 2krát, kvůli tomu, že zastavilo brzo na ten safety car. Což za mě nakonec docela dobrá jako myšlenka, dobrá jako strategický pokus, to, že to ten Mercedes jako ustál na jednom pitstopu, který byl takhle brzo, tak jako klobouk dolů. A ačkoliv to na první dobrou se zdálo jako úplná blbost od toho Ferrari, tak to zase taková blbost nebyla, jenom to prostě nevyšlo, že Ferrari, teda že je Mercedes jako ani ne přechytračil, ale prostě zvládnul zůstat na tom jednom pitstopu taky, i když zastavila asi o 15 dřív než Ferrari. Jako já souhlasím, no, já vlastně, tam je největší škoda toho, že Ferrari nezastavilo, když ten Bottas to odstavil tam v té boxové uličce, protože tam vlastně jí museli zavřít, že jo, kvůli tomu, jak tam zastavil. Protože tam, kdyby se jim to povedlo, tak to bylo později o pár kol a vlastně tam by mohli se dotáhnout a vyjet z boxu právě u Mercedesu a mohli bychom tu bitvu podle mě jako sledovat celý závod, no. Určitě. Jo, já souhlasím s tím, ale vlastně my jsme se i jako s Johnem psali během ty velké ceny a právě Johnny to jako vlastně hned viděl jako blbost, to, že Ferrari nezastavilo, ale já jsem si říkal, že
ve finále to přesně ještě může jako dopadnout, že já jsem úplně jako nevěšel, víš, jak se to říká, no nevěšel Nevěšel jsem hlavu? takový, ne, něco se říká, čerta na Nemaloval zeď. z čerta na zeď. Tak já jsem nevěšel čerta na zeď, já jsem spolu všechno dohromady a říkal jsem si, že to bude ještě dobrý a věřil jsem tomu Ferrari hodně a že to prostě neustojí jakoby ten Mercedes nebo spíš ty gumy, ale jak gumy, tak Mercedes to ustál a díky tomu máme vítěze George Russella. Jako, sice to dává smysl teď zpětně, když se na to koukáme, ale podle mě rozdělit tu strategii, aspoň jeden z nich do toho boxu jít měl a Určitě. jako v cíli vlastně dojeli Ferrari těsně u sebe, takhle buď to mohlo jedno být úplně jako ztracený, ale furt by to jako zkusili, víš co, to si myslím, že to zkusit měli, ale chápu. Nejhorší podle mě na tom bylo, že jsme přišli o to závodění, že se fakt jezdilo hezky a že kdyby zůstali na té stejné strategii, tak se tam prostě prali úplně celý závod takhle. A najednou z toho závodění přišlo na tu strategickou bitku zase a to pro toho Voko fanouška se jako nejhorší scénář, ale na první dobrou to strategicky úplně nemuselo být myšlení až tak špatně, jako jsme u Ferrari zvyklí, když něco takového vymyslí. Ale jak říkáš, že by takhle mohli závodit celý závod, tak mně vlastně přišlo, že je strašně těžký z toho souboje ujet. Jako George Russell, který sice tu rychlost jako měl v tom závodě, tak nebyl schopný po tom útoku tou baterkou potom odjet tomu Leclercovi, který ho jako furt byl schopný držet a vlastně ten overtake mode, že ti to přidá tu elektrickou energii navíc, no ten výkon, který můžeš používat, je tak silný, že vlastně, abys někomu odjel, tak musíš fakt jako neskutečně zabrat a ten druhej to musí někde pokazit, mi přijde, že ty souboje by přesně mohly jako trvat celý závody a o to zajímavější by to mohlo být, no. Což je jako super, a hlavně tam byl teďkon v té bitce vlastně jenom Ferrari s Mercedesem, ale když si vezmeme, že Red Bull, že Hadjar byl v té kvalifikaci třetí a kdyby to Max nerozstřelil, tak pravděpodobně by byl možná nad Hadjarem. A hlavně Hadjar se tam držel, než ten monopost odstavil a Max nakonec skončil šestý, takže Red Bull obrovský potenciál tam v té trojce, v tom souboji těch tří týmů být taky a určitě McLaren se tam jako dostane tam. Norris vlastně pátý, sice tolik jako do té čtyřky nakouknul, ale jestli tam bude s Oscarem, tak si myslím, že velký souboj nás čeká. Jako McLaren byl absolutně neviditelný celý závod. Od Lando Norris to bylo takový, že prostě tam jezdil, vlastně chvíli jsem si říkal, jestli vůbec z toho Lindblada tam jako zvládne předjet, že jako na tom snad nejsou zase tak špatně, ale přijde jak říkáš, no, ta Mercedes a Ferrari ty bojovali o ty první příčky a McLaren tam jako je pod nima někde teď a bude muset ještě se k ním dotáhnout, no, tady do toho boje od ty pódia. Vypadá, že McLaren vyhnali ze sedačky. Nevyhnali mě, ale mě už tam byla strašná zima, jak to je hodně ve stínu, tak jsem si šel jenom tady přesednout, že to natočím někde jinde, ten zbytek, případně prostě za pochodu, protože takhle jako jak jsem se už dal trošku do pohybu, tak už jsem nebyl tak vymrzlej, ale v tu chvíli už jsem se celkem klepal. Jak si člověk zvykne přes ten den na těch 26 stupňů, tak jakmile to slunko zaleze, tak už to je nějaký takový náročnější na to zvládnutí. Jasný. Jsi rozmazlený, no. Je to jo, hele, já jako netěším se na návrat do Česka, protože to si myslím, že to bude jako rána pak, no, že sice se vrátím skoro až jako vlastně v dubnu, ale myslím si, že i ta... No, jako nebude asi takový. My tady sedíme v tričkách 10 stupních venku na sluníčku a je nám vedro a to je 26 stupňů málo, no, prostě co si budem. No jo, no, hele, prostě kluci, zvyknete se na to taky rychle, víte co, prostě. Je to tak. Ale ještě vy jste Johnny to teď zmínil, Arvid Lindblad je další téma, na který bych chtěl naskočit, protože 8. místo při svém debutu a vlastně dlouho tam držel Maxe Verstappena za sebou, pral se tam i s Norrisem, měl tam jako neuvěřitelný souboje, ten start mu skvěle vyšel a jako jel fakt hezky. A ačkoliv jsem to od něj absolutně nečekal teda, tak to vypadá, že Red Bull jako konečně má šťastnou ruku ve vybírání těch nováčků, že Izáka Hadjara taky nikdo jako neznal, nebyla to úplně největší hvězda a jak se mu daří. A to samý jako ten Lindblad. Jo, jak říkáš, ten Lindblad je jako neskutečný závod, vlastně hned od startu. Ono to i od toho startu vypadalo tak dobře pro něj, protože ten Lawson naopak ten start jako strašně nezvlád. Jestli jste si toho všimli v těch opakovačkách toho startu, on tam vlastně zůstal stát. Jo. A Williams tam do něj naboural a pak Kolapin to do něj mal naboural a vlastně Kolapin to kvůli tomu byl pak i vyšetřovaný. Tak
to jako mu hodně nahrál do karet a jak jsi říkal to, jak tam držel toho Maxe Verstappena, až mě překvapilo, jak tvrdě do něj jako šel ten Lindblad, že chvíli mi přišlo, To že jsem jako, extrémně koukal, jako já jsem si říkal, že na to, že je to vlastně 18letý klučina, skoro ještě bez řidičáku, nevím, jestli ho už oficiálně má nebo nemá, myslím, že Nemá, je to ale bez řidičáku. nemá. Tak prostě mladý klučina bez řidičáku a jak se tady pohrává jako se 4násobným mistrem světa, jako vlastně úplně, jako kdyby se jako nechumililo vlastně, jo. Přišlo mi to, že fakt byl úplně neohrožený, nebál se a přišlo mi to strašně super, vlastně mi to přišlo, že je to takovej jako dobrý následovník, pokud bude takhle odvážnej přesně po Maxovi. Jo, já mu taky fandím po dnešním závodě. Jako stejně tak fandím i Hadžarovi, takže ze mě se možná začíná stávat jako trochu Red Bull fanoušek. Protože Hadžarovi by to strašně... Tak tím pádem asi jakoby končí naše přátelství, jsem chtěl říct. Pro Hadžarovi bych to strašně přál a Lindblad taky podal sympatický výkon za mě a jako buduje si nějaký respekt u těch ostatních jezdců, kteří s ním třeba nemuseli počítat tolik jako s nováčkem. Určitě, jako já jsem to říkal i v tom Reelsku, který jsme vlastně vydávali včera té kvalifikaci, že to, že Racing Bulls má oba dva monoposty v top 10 bylo pro ně jako velký překvapení. Kord, že ještě Lemba to tam ucel. Přesně to Racing Bulls vypadá, že jako bude hodně silný v tom středu pole. Že vlastně to jako bude možná vévodit tomu středu pole, prát tam s tou Audi, která taky vypadala velmi dobře, jak v kvalifikaci, tak potom i v závodě. A rovnou pojďme u toho Audi zůstat, protože kvalifikace 10.11. jako nový tým, který vyšel jako ze souboru a ten loni prostě byl poslední, jako, nebo nevím, jestli byl poslední, ale prostě nebyl to určitě silný tým a najednou Bortoleto 10. Ten závod skončil 9. Vlastně škoda, že v té kvalifikaci jenom, že byla škoda, že ten Bortoleto byl 10. ale chcíplo mu to v té boxové uličce, takže nemohl potom jako jet tu Q3, což mi bylo trochu líto, ale na druhou stranu on by tam asi neujel žádný jako lepší výsledek, takže jako 10. místo krásný, no. A v tom závodě škoda toho Hülkenberga, to si říkal, takže tě nechám pokračovat. No jenom jsem chtěl doříct, že ten Hülkenberg i tím, jak má ty zkušenosti, že by možná se do této 10 dokázal jako taky udržet, že přece jenom toho má jenom mnohem víc než Bortoleto. Možná už nemá takovou jako rychlost, ale zkušenost by to tam možná udržela, kdyby to byl double body pro Audi, kdyby to bylo úplně insane, ale 9. místo je strašně super. Souhlasím a musím říct, že mi taky extrémně vlastně líto právě Hulka, protože jsem se na něj těšil, jak se tady předvede. Vlastně se mi líbilo, jak do toho Audi naskočilo vlastně celkem ve stylu. Takže škoda toho, ale hele, příští týden je Čína, budou si moct spravit chuť, budou tam mít hezký sprintíček, takže budou mít dost možností na to sbírat body. Ještě je spousta závodů. Teď jenom vlastně tím bych trošku oslým můstkem navázal to, že se teď vlastně hodně mluví o tom, jestli vůbec bude Bahrajn a Saudská Arábie, což by znamenalo, že by těch závodů bylo sice o 2 míň, ale uvidíme. Myslím, že nějaký definitivní vyjádření by mělo být v příštím týdnu už. Nevím, jestli po té Číně, no. Podle mě si dali čas do té Číny, protože oni pak z té Číny odesílají ty kontejnery a díly do těch okruhů dál, takže tam si podle mě jako oficiálně bude úplně jako deadline, kdy to řeknou. No, ale myslím si, že jako pokud se to zruší definitivně, tak nás čeká asi hodně smutný duben, takovej prázdnej. Tak to bych sem netahal, to uvidíme, co bude. Teď bych řešil spíš to Austrálie. Jo, to jenom jsem chtěl říct takový oslý můstek jako k aktuálnímu dění, ale pojďme se vrátit k tomu, co se dělo tady. Budeme všichni doufat, že se to dobře vyvrbí ta situace, že bude všech 24 velkých cen, že je pojedem. Ale chtěl bych říct ještě k té Audině, že ta vypadala strašně hezky na té obrazovce. Obecně jako všechny monoposty, že to lakování jako v televizi při závodění bylo strašně hezký, ale ta Audina, jak tam svítila ta oranžová. A tam v záběru byla se tak říká za celý závod, jo? To doufám, že tam budou pánové režisérové z Formule natáčet trošku víckrát. Ale jako ty barvy vypadají fakt hezky na těch formulích letos. Jediný, co se mi stalo, tak jsem si párkrát splet Red Bull a Racing Bulls, protože jak ten Red Bull jede proti tobě a jako září, nebo prostě se leskne, tak to působí na mě bíle, tak jsem si to párkrát splet, že si to je Verstappen nebo Lindblad, ale
to je jenom detail, ale jak říkáš, ta Audi je krásná, se mi taky strašně líbí. Ta šedivá s tou oranžovou. Tak musím říct, že v reálu teda se to nepletlo, v reálu to šlo vidět docela dobře, tady se to nějak jako nelesklo, takže to bylo v klidu. A Audina byla nádherná, všechny monoposty byly nádherný, vlastně jako se mi to strašně líbilo, všechny se jako povedly. A je to úplně něco jiného, než to prostě hodnotit z těch obrázků, že vlastně kdybych to hodnotil takhle jako z těch živých těch, tak podle mě dám jakoby každý ten monopost asi na první místo. Já bych to asi taky kromě pozměnil, musím říct. Kromě Hásů, ten bych tam stejně nedal. Mně se taky líbí jako všechny. Taky se mi líbí všechny víc takhle v tom závodě, než jak to vypadalo na těch obrázcích. No a ještě jsem se chtěl vyjádřit k zajímavé věci, co se furt jako hrozně říká o tom motoru vlastně Audi, že zní jinak. Tak já nevím, jako jestli jsem úplně hluchej, ale vlastně mi to zas tak jako jinak nezní. Snažil jsem se na to fakt soustředit a jakoby přijde mi hlasitější trošku, lehce, ale vlastně co mi přijde jako paradoxní, že vlastně nejvíc uřvanej mi přišel motor Alpinu, který má jakoby motor Mercedesu, takže nevím, jak je to jako možný, ale ten Alpin mi přišel vysloveně jako hodně uřvanej, je možný, že to bylo situacema typu, že u mě prostě jakoby buď Colapinto nebo Gasly nějak jako podřadili nebo něco a díky tomu začalo víc křičet, ale vlastně takhle, co se týče nějakých hlasitosti, mi přišel nejhlasitější Alpin. To je zajímavý. No ale vlastně teď, jak říkáš, že tam podřadili nebo to, tak ty si celý víkend vlastně sledoval především jako z té 9., 10. zatáčky. Jo. A to mě vlastně zajímá, ty jsi to asi nevnímal tolik, myslím si, že Tomáš a já jsme to vnímali víc v té televizi, to jako rapidní zpomalení těch monopostů, vlastně tam na té rovince, kde jeli 340 skoro a do té 9., 10. zatáčky dojížděli 280 právě kvůli tomu, že jim došla ta baterka a bylo pro ně jako výhodnější skoro až podřadit, aby měli vyšší jako otáčky a jeli rychlejš na konci té rovinky. Jo, tak to já jsem, musím říct, tolik jako teda nevnímal, protože přesně já už jsem jako viděl to přesně jak u té 9. zatáčky jako zpomalujou, takže tam jako jsem to úplně necítil a když jsem byl vlastně mezi 8. a 9., když jsem byl na kvalifikaci, tak tam mi přišlo, že to jako vlastně sypali jako brutálně furt, že nebylo to tam znát. No právě, mezi tou 8. a 9. zatáčkou je takové jako relativně rovina, nebo takový... No, takový jako oblouk lehoučkej, má to malej poloměr jako zatáčky, ale to taková dlouhatánská, prostě táhlá jako zatáčka mírná. A vlastně to je přesně ono, no, že oni tam vypotřebovali celou tu baterii a takových 200, já nevím kolik, 300 metrů do té 9. zatáčky prostě jim ten elektromotor vypnul a ten spalovací motor to jako neutáhl v takové rychlosti, tak začali zpomalovat a vlastně na konci té roviny už nejeli ani 300 km v hodině a v podstatě nemuseli brzdit do té 9. zatáčky, no, takže... Tak to já jsem byl tak v půlce, takže vlastně já jsem je viděl jakoby vždycky svištět na té kvaldě a pak jsem je viděl až jakoby vlastně v té zpomalné části v závodě, takže tady to jsem úplně nenavnímal, no. Jo, ale právě to si myslím, že by mohlo být i to, proč ty motory u tebe hodně třeba jako řvaly jinak, že každý ten tým právě v jinou chvíli tu baterku třeba jako vypnul nebo tak, takže... Jo, určitě to může mít nějakou souvislost. Ale tohle do toho... No, klidně povídej. No ne, já jsem chtěl jenom říct to, že mě zajímá tady ta jako rovinka nebo ten top speed a ta výdrž teď do té Číny, kde je ta dlouhatánská rovina, která vlastně jako se jeví úplně nekonečně a mně přijde, že to auto nemá jako vůbec šanci dojet nakonec z té rovinky v nějaký normální rychlosti teď příští víkend. To teprve v Číně, ale potom Baku, to vlastně zmiňovali v přenosu, taky kluci, že tam ta rovinka je úplně jako extrémní. Jako já jsem nezvědavý, jak se s tím letím popere, protože ten drop je jako ze 320 na třeba 270 a pak ty v té sedačky jako nebrzdíš, že jdeš jako furt na plnej plně lodi, to je 270, což je jako pořád pro nás extrém, ale pro ně je to jako pomalá jízda, že jo, pro ty piloty. Tak tohle je jako insane a já jsem zvědavý, jak se k tomu na chvíli postaví. Je vlastně to, co už jako bylo to, co předstínovali ty jezdci, když to jako poprvé slyšeli, že se tohle bude dít, že ti dojde ta elektrická energie a že na té rovině najednou prostě zpomalíš a nejedeš dál moc, tak přesně to se jako dělo.
podle mě jediný štěstí je to, že všechny ty týmy to měly stejně, protože kdyby, představ si, že by v té 8. 9. no mezi to 8. 9. otáčkou teď v té Austrálii třeba ten Mercedes prostě přestal najednou jet a Ferrari by furt jelo dál, tak by to mohlo být i hrozně nebezpečný pro ty jezdce, že by se tam jako mohli srazit nebo tak, vlastně to bys to nečekal, že jo. Takže to je štěstí pro FIA, že se to všem děje stejně a všichni k tomu přistupují v tuhle chvíli stejně k té elektrické energii. Ale přesně otázka, jak dál s tím nakládat, protože z toho podle mě může být velký problém jako do budoucna. Tak já jdu dál asi. Hezký. Taky jsme tebe vyčerpali. Jo, ne, tak tady je totiž znám to, že my s Tomášem jsme to vnímali v té televizi jinak než ty na tom okruhu. Ty na tom okruhu si neměl přesně, ať už ten komentář, nebo i ty statistiky a tu grafiku, která ukazovala to nabití té baterie, takže to jako je jasný, že ty jsi to nevnímala pro tebe. Jo, a to jsem se chtěl zeptat jenom vlastně, protože když jsem koukal na kvalifikaci, tak kvalifikace ještě nefungovaly ty vše možný tady ty grafiky, ale na závodě vám teda fungovaly procenta baterií a nějaký prostě tady ty šuldoviny okolo, nebo dvakrát prostě nějaký... tam neskočilo. Jo, takže byly s tím relativně problémy furt, nebylo to úplně jako minimálně, no, já jsem si myslel, že to bude v tom lifetimingu, jak je, že vidět prostě vlevo v ten sloupec s těma časama, že by tam mohly být třeba procenta baterie, vidět furt jako celou dobu. Tak to tam nebylo, jenom vždycky, když jsi měl takovou ten záběr jako fokus na nějaký souboj dvou jezdců, tak tam bylo vidět, kolik, kdo má kolik procent a jak se jim to vybíjí, nabíjí. Ale zase to si myslím, že je docela dobrá grafika, jako, že to musí být jako zábavnější sledovat ten souboj v tu danou chvíli, že jako na to se asi docela těším, až budu koukat příští týden na Čínu. Jako asi jo, ale no jenom promiň, že mě to přišlo taky nic neříkající, protože ta baterka hrozně jako skákala, že tam během jako 2 sekund se vybila a během další sekundy se nabila úplně do 100%, takže je tohle asi se na to navyknout a možná jako komentátory, odborníky nechat se tohle jako naučit a vysvětlit nám to, jak to jako doslova funguje, protože já jsem z toho moudřejší moc nebyl, když to tam ta grafika byla. Jo, jako bylo to přesně, no a vlastně všem to fungovalo stejně, prostě na rovince se to všem jako absolutně vybilo a první zatáčce, kam přijeli, tak se jim nabilo 70% a další rovinka to samý a takhle furt dokola. Co bylo zajímavé, tak byl ten overtake režim, který vlastně, když seš do vteřiny za někým, tak v tom dotyčném bodě, tak máš na celý ten okruh tu energii navíc. To, což v té grafice právě bylo vidět, ale co jsem nezaznamenal ani jednou za tu velkou cenu, byl ten boost, který tam byl taky v té grafice jako naznačený, ale vlastně jsem si nevšiml, že by ho někdo používal a nevím ani, kdy ho může použít a jak ho může použít, takže jak říká Tomáš, ještě bych si počkal, až nám to někdo pořádně vysvětlí, ať už z formule, anebo na Nova Sport 5 kluci z Ice Kingu. Já si klidně od těch technických informací se můžeme pomalu vzdálet, protože bych chtěl probrat ještě jeden tým, můj oblíbený, což je Williams, který byl teda extrémně ztracený. Tam jako Sainzovo trapný snažení předjet z kola Pinta na tvrdých, žlutých a nakonec v červených pneumatikách, kde byl asi 15 kol v půl sekundě za ním a stejně ho nedokázal objet. To jako byl extrém, Albon o nic moc lepší. Trochu jsem zklamaný teda, nakonec jim ta Barcelona možná trochu chybí, jak jsme říkali, že vlastně v pohodě, že si to jako dali ve větrném tunelu, tak asi úplně ne. No jako když jsem vlastně viděl na lifetimingu, že vlastně Carlos se tam trápí za Colapintem, který jsme vlastně v rámci našich podcastů taky vyhlásili do nesmyslu, jakoby, jak je v podstatě neschopnej, tak to byl jako zajímavý pohled to vidět a říkal jsem si, ty vado, kde prostě kluci nechali to jako výkonný auto prostě nebo něco, protože vlastně v těch testech a v tréninkách mám pocit taky, jako nebyly nějaký ultra špatný, ale tady jako to závodní tempo bylo fakt jako debakl. Jako bezzubý prostě, jako vozili se jenom. Prostě jezdili ve středu toho pole, já jsem si jich ani moc nevšímal. A myslím si, že jako tam mají především problém teď s tím váhovým limitem, že jsou jako nejtěžší auto podle mě na tom roštu startovním. Což loni byl Alpin a tomu se nedařilo loni. Kvůli tomu tak uvidíme, jak se s ním popere Williams a kdy to schodí, protože ta váha v té Formule 1 přece hraje jako extrémní roli. No, pro mě teda velký zklamání. Jsem zvědavý, jaký tohle má řešení, jako kde tu váhu chtějí vlastně dát jako dolů a hlavně teda ještě jak se chválil toho Jamesa Wallse,
tak on vlastně říkal celý ty 3 roky, co tam byl před touhle změnou pravidel, že mu ty dosavadní roky jsou úplně jedno, že tam prostě jezděte, učte se, ale pro nás je cíl tenhle ten rok. A vlastně jako avizoval, že 3 roky se na to připravuje a pak jako nestihli Barcelonu a přijeli s 30 km nahoře, což je taky docela fiasko. Jako ono už vlastně No. bylo dost podezřelý to, když právě nestihli tu Barcelonu, že oni vlastně mluví Hmm. takovou dobu o tom, že se připravují na tenhle moment a pak nestihnou jakoby první testy. To je prostě divný, no. A tady Hmm. se vlastně jenom potvrzuje to, že tam prostě furt není něco v pohodě a že vlastně ještě bude chvíli trvat, než naskočej do nějakého pořádného tempa. Byl takový neviditelný tým, oba dva jezdci nic moc nezajeli, ale naopak od nich se předvedl Haas a předvedlo se vlastně i Alpin v podání Gaslyho, který tam docela bojovali spolu Ocon a Gasly, tam měli pár jako tvrdých soubojů, mi přišlo. To samý Oli Berman taky nejel úplně špatně, takže tyhle si středopolový týmy tam taky bude plně nabitý a bude se závodit a předjíždět, že tam to je hodně vyrovnaný mezi nima. Určitě on Oli Berman dokonce byl 7, že ona Gasly bodovali, Gasly zavřel tuto 10. A jak říkáš, no, já si myslím, že budu mluvit za nás za všechny, že pro nás je Haas s Alpinem jako nejméně oblíbený tým, nebo minimálně jedný z těch méně oblíbených. Ale jako bavili nás teďka, nebylo to špatný. Jo, přesně, a hlavně to je překvapení. Já jsem nečekal od Alpinu takovýhle tempo. Čekali jsme přesně, jsme to říkali v těch predikcích, že budou jako na spodku té tabulky. A to samý ten Haas taky jsme čekali, že líp vypadá, než bude jezdit. Hmm. Ale opak je asi pravdou a možná s nima budeme muset začít počítat a ten mix uprostřed se bude teď víc točit a bude ten boj o ty body lepší a zajímavější v tomhle směru. Ale já si myslím, že ono i tak jako hodně pomohlo to, že Alpin má teďko nově, že jo, pohonou jednotku Mercedesu, což si myslím, že jim extrémně pomohlo, že to není takový trápení. A taky si myslím, že Haasu pomohlo to, že prostě Ferrari taky letos má dobrý motor. A že přesně tohle jsou dva jakoby důležitý jako ukazatele, který pomáhají tomu, aby už nebyli tak marný, jako vlastně doteď byli. Takže to si myslím, že je jako výsledek, že mají prostě dobrýho dodavatele pohonné jednotky a jako nechci to házet jenom na to, ale myslím si, že to je jako alfa omega toho, proč to tak teď je. To je docela good point, no. A vlastně teď mě ještě napadla otázka úplně jinam. Už si asi odkloníme tady od těch středopolových týmů, který nám jako předvedli, že umějí závodit, ale nic jako speciálního se tam nestalo úplně mezi nima. Takže mě zajímá otázka, jestli ten Mercedes s tím motorem má kde brát a jestli má ještě kde přidat a jestli do té Číny nepřijdou ještě silnější, když teď věděli, že to Ferrari s nima se pralo jako fakt těsně, že kdyby tam nebyl ten virtuální safety car, tak Bůh ví, jak to dopadlo, celý ten závod. Tak mě zajímá, jestli do té Číny přejedou třeba silnější ještě. Co si myslíte vy? Ale vzhledem k tomu, jak se tvářil vlastně Toto Wolff během kvalifikace, jak se tam jako usmíval Lišácky, že jo, tak teď je máme, teď jsou všichni jako v hajzlu a my je zašlapem, tak to skoro až vypadalo jako, že jsou na limitu klidně, nebo momentálně, že podle mě ty pytle schodily a že do Číny jako nepřijdou rychlejší. Možná v průběhu sezóny jo, ale myslím si, že z víkendu na víkend to teďka nezrychlí, bo moc. Já si to taky myslím, a že už prostě nahodili normálně full speed, ale ono prostě je velký rozdíl toho zajet jedno rychlé kolo a udržet prostě to závodní tempo, že oni prostě měli fakt neskutečný ten kvalifikační čas, že ujeli prostě vlastně o 6 nebo 8 desetin, něco takového, možná 8 dokonce. No. Takže prostě jako o raketu, vlastně když lítali různě po internetu takový všelijaký vlastně grafiky, o kolik to jakoby ve výsledku bylo, tak to prostě bylo jako fakt vidět, že vzdálenostně to bylo jako opárník a že prostě šli full speed i do toho závodu, ale že prostě to závodní tempo má to Ferrari dobrý a že díky tomu, jak vlastně se neumí tolik ještě asi jako pracovat s baterkama, overtake modama a všelijakýma tady těma srandama, tak díky tomu teď prostě budou jako na dosah to Ferrari, tomu Mercedesu, nebo i jiný týmy si myslím, že teď to bylo takový, že prostě se hodně povedl ten start a od toho se to odvíjelo, ale myslím si, že klidně přesně když se jako zadaří Maxovi zajet normální závod, nebo spíš normální kvalifikaci a nevystřelit se
jakoby v Q3. To stejný, když prostě jakoby Oscar se zvládne jako zmátořit a dojet na start, tak taky doufám dokáže něco vytvořit. A myslím si, že tady ty kluci, jakoby, když budou od začátku do konce na tom startu, tak budou moct taky klidně jako nějaký závod prostě zatápět na tom čele. Že to nebude asi plně jenom o tom Mercedesu. Že ten Mercedes bude asi mít prostě fakt brutál rychlý ty kvaldy, si myslím. Že asi jako bude dost často startovat z pole position. Tak to jste mě překvapili, protože já si myslím, že oni do té Číny naopak přejdou ještě silnější, než byli teď. Kvůli tomu, že tu výhodu s tím motorem jako určitě mají větší, než dneska předvedli a myslím si, že v Číně to bude jako absolutní dominance Mercedesu a že tam si vůbec nikdo neškrtne jako s nima. Že tomu motoru ještě víc přidají nějakým softwarem nebo čímkoliv jiným a po dnešku se vlastně poučejí v tom, že to Ferrari umí taky být rychlý, možná rychlejší, než si celý Mercedes myslel a v Číně budou jako absolutně dominovat, no, ale to vidíme za týden a teď nemá asi cenu moc predikovat, protože vůbec nevíme ještě. Je to pravda, no, jsem taky zvědavý. Hele, já už bych se pomalu chýlil ke konci, protože si myslím, že témata máme vyčerpaný, ty hlavní, a mě trošku už umírá technika. Já bych se chtěl jenom... Já jenom ještě nakonec jsem chtěl jenom takovému konci jsem chtěl říct, že vlastně bylo strašně super i normálně vlastně na takovýhle věci nekoukám, ale vlastně i ty superkáry a Porsche Cup. Takže vlastně na ty superkáry jsem právě třeba koukal, hodně mě to vtáhlo díky tomu, že vlastně, nevím, jestli to tak bylo v Rakousku, mám pocit, že ne, ale tady se vlastně dostanete přímo jako k těm stájím. Vlastně jak Porsche Cupu aut, tak vlastně supercar, tak vlastně jdeš přímo ke stájím a vlastně ty auta okolo mě vlastně startovaly, takže, nebo jakože startovaly, jakože vyjížděli z těch boxů svých a bylo to jako extrémně záživný a díky tomu jsem pak vlastně o to víc chtěl pak koukat na ten závod. A ten závod mě díky tomu taky strašně bavil. Je blbý, že tam je těch aut prostě úplně brutálně moc, takže je tam velký problém s tím, mi přijde, aby jako dojeli všichni, aby se tam nevysypali, že tam byl i jako strašně brutální start, kdy se tam jako strašným způsobem jako seštípali a od startu jich podle mě z nějakých těch, já nevím, 30 nebo kolik jich startuje, prostě jelo tak 20. Jakože vlastně pak některý se z toho trávníku, kam vyletěli, jako zvládli vrátit, ale spoustu jich vlastně vylítalo hned na začátku, ale chtěl jsem říct, že teda superkáry mě překvapily a vlastně jsem na to koukal možná víc i než na F3 a F2. Hustý. Jako doprovodu tam bylo dost teda, podle toho, co říkáš a vlastně nakonec ještě nám řekni, jestli to stálo za to si to takhle jako zažít v té Austrálii a jestli bys to jako doporučil a jestli třeba zase vyrazíš někam takhle dál, někam na formule. Já tady za čerstvo teď stříhám podcast a zjistil jsem, že nám bohužel na posledních asi 5 minutách vypadl zvuk, ale chtěl jsem jenom říct to, že Velkou cenu v Austrálii můžu určitě doporučit. Je to skvělý, má to skvělou atmosféru, nezapomenutelnou, kterou zažijete asi i na jiných velkých cenách a díky tomu taky určitě ještě na nějakou další vyrazím, abych odpověděl na otázku i Johnnymu. A to je asi všechno a vlastně tímhle bych se rozloučil s celým podcastem, takže se mějte hezky a zase u další velké ceny za týden po Číně. Mějte se. Ahoj.